Čaues, ahoj! Nevím, co děláte vy takhle o Velikonocích, ale mě na televizi koukat nebaví, tak čtu. A začal jsem číst nejenom Agátu Christie, ale taky Harryho Pottera, což je naprosto skvělý a hodí se to k dnešnímu videu. Takže já se převlíknu a jdeme na věc. To víte, tak už jsem si jaký musel pořídit něco z Harryho Pottera, že jo? Tak jsem si vzal tadyhle Nebelvír a... Protože tohle video bude celý o popkách Harryho Pottera, který jste si docela oblíbili, za což jsem hrozně rád, protože já taky, tak to budu držet v tomhle stylu. A celý to bude mega unboxing. Co je na něm zvláštní? Já mám tady tuhle tu krabici. Nebudu s tím radši tolik házet. A v ní jsou tři Funko Pop figurky ze série Harryho Pottera. Zajímavý je to v tom, že já vůbec nevím, který tři tam jsou. Protože 13. dubna mám svátek, no ale tak to je jedno, že jo. A moje přítelkyně mi tyhle ty tři popky objednala k svátku. S tím, že já jsem tak nějak jako dal tipy, ale těch tipů bylo asi 30. No a z nich vzešly tyhle ty tři. Takže my se na ně teď společně podíváme. Jak vidíte, krabice je úplně nerozbalená. Takže to bude překvapení jak pro mě, tak pro vás. Jdeme na to! Vezmu si nožky a krabici opatrně rozdělám. No jo, aby nás to nelákalo hned na začátku, tak je máme zakrytý. A víte co? Nebudem do toho koukat. Prostě jednu z nich vytáhne. Oh, ne! Neville Longbottom! Takže Neville, máme ho tady. Pane bože, tak to je naprosto super. Je teda v bílý krabičce, což vidíte. A je takový malinký, ale co je na něm úplně nejlepší, takže on drží v ruce Trevora, tu svoji žábu. Je strašně lehoučkej a je to číslo 22, teda mimochodem. Takže ze série týhletý, co teď momentálně tam vidíte. Z téhle série já už mám třeba Brumbála, taky Siriuse, no a teď už i Nevilla. Ježíš, tak to je bomba. Takže Neville Longbottom. Jdeme se na něj podívat. Vzhledem k tomu, zásadně ze spoda, že jsem nevěděl, jaký figurky tam budou, tak jsem si nemohl připravit žádný zajímavosti, takže teď budu vařit z vody. A tím, že mám ty knížky docela načtený, tak si myslím, že o Nevillovi něco málo vím. Podívejte se na něj v detailu. Neville má něco společného s Harry Potterem a to, že vlastně vyrůstal bez rodičů, protože jeho rodiče byli mučeni Bellatrix Lestrangeovou a vyrůstal vlastně se svojí babičkou. Zajímavý je, že je čistokrevný kouzelník, že vlastně oba jeho rodiče byli černokněžníci nebo čarodějové kouzelníci. Neville byl podle věštby vlastně něco jako Harry Potter, že on byl druhý, kdo dokázal, nebo kdo by dokázal zabít Voldemorta. Jenomže to nikdo vlastně nebral nikdy vážně, protože Neville byl přece jenom takový ustrašený, bojácnej, no a prostě Voldemort by z něj vůbec neměl respekt. Jak vidíte, ta figurka je opravdu dokonalá. Je sice taková malinkatá, podle mě oproti těm dalším je opravdu hodně malinká, jako... Nejsem si tím jistý, pak se na to podíváme. Možná je to tím, že je to ten Neville z prvních dílů vlastně, jo. Tak možná proto je takhle malinký. No, zkusíme ho potom porovnat s tím, co tam bude dál. Další zajímavost, která mě napadá, tak je ta, že vlastně ve filmech to vypadalo, že Neville skončí s Lenkou Láskorádovou. Ale v knížce to tak vlastně vůbec není. Neville totiž si nakonec vezme Hannah Abbottovou z Havraspáru a po těch 19 letech učí v Bradavicích bylinkářství. A zajímavost, kterou jsem se dočet z těch knížek, který... Oh, ne, já je tady nemám. Tak takhle by to nešlo, dámy a pánové.
takže už je tam mám. A z těchto těch knížek jsem se dočetl další zajímavost, která je vlastně i na internetu poměrně známá, a to ta, že při natáčení Fénixova řádu, při té scéně, kdy vlastně tam jsou všichni ty členové Brumbálovy armády držený těmi mozkomorama, těma hůlkama pod krkem nebo to, no tak Nevillea držela Bellatrix Lestrangeová a držela mu vlastně hůlku u ucha. No a při natáčení se Neville, nebo herec Matthew Lewis, vlastně jako blbě hnul, no a tu hůlku si vrazil do ušního bubínku, takže potom nějakou chvíli neslyšel. Tak to je taková jako známá příhoda z natáčení. Neville Longbottom. No a já jsem zatraceně zvědavej, co je v téhle krabici dál. Já na to nebudu koukat. Nebudu na to koukat. O, už na to koukám! Ty kráso. No neme. Číslo 53, na rozdíl teda od 22, což je zvláštní, protože ty modré krabičky jsou starší. No nevadí, je v modré krabičce a to je vlastně dneska už vzácnost. A je to Ginny Weasleyová z Fanfrpálu. Ginny Fanfrpál hraje na pozici chytače, ale i střelce. No a je to naprosto super. Jdem se na ní podívat. Ginny se vlastním jménem, nebo celým jménem takhle, jmenuje Ginnerva. Což je hrozně zvláštní, zajímavý. Ty kráso, jde strašně blbě ven. Má podstavec. Což ona je to asi logický. Jako na to to posadíte a ona tam sedí na tom koštěti. Ale já ji vyndám bez podstavce a podíváme se na ní. Jak jsem říkal, Ginny chodí s Harrym, ale až od 6. dílu. A zajímavý je to, že na konci 6. dílu se znovu rozejdou a pak se dají zase dohromady. Rozejdou se proto, že Harry se bojí o to, že by jí Voldemort mohl ublížit. Ginny vypadá fakt famózně. Jediný, co mě možná trošičku... ne že štve, ale je to takový zvláštní, že ty vlasy má opravdu hodně, hodně oranžový, hodně do oranžova. Není to čistá zrska, jak byla ve filmu, nebo tak, ale prostě je to takový moc oranžový, ale jinak vypadá naprosto skvěle a hlavně je to moje první popka na koštětí. Ginny je ze 7 sourozenců a všichni její sourozenci jsou kluci, takže je jediná holka v rodině, má 7 bratrů. 6, kecám. A teď je schválně, jestli se mi podaří je vyjmenovat všechny. Ron, Fred a George, Percy, Bill, který si vlastně vezme Fleur de la Cour, Charlie, bratr Charlie, který chová draky, že jo. Ginny Weasleyová. No jako popka je fakt naprosto famózní. Já se ještě podívám, z jaký je série, aby jsme věděli. Tady vám to takhle ukážu. Harry Hermiona, Hermiona Ron, jsou to ty ze 3. dílu. No a pokud dál budete sledovat moje videa, tak možná je uvidíte, protože tyhle dva ve sbírce mám. Pak je tam Remus Lupin, kterýho sakra nemůžu vůbec nikde sehnat. Ginny Weasleyová s Deníkem. Lenka s Helví hlavou, to je moje vysněná popka. Peter Pettigrew, kterýho bych si hrozně přál, protože je opravdu nádherný. Ginny na koštěti a Ron na koštěti. Rona na koštěti bych asi nepotřeboval, ale tím neříkám, že vypadá špatně. No a teď už se jdeme podívat na tu 3. A já už ji tady vidím. No ne! Teď jsem o ní mluvil a je tam Peter Pettigrew, červíček. Tak to je naprosto geniální. To je z té samé série, když se podíváte. Jo, tady trošičku jich je teda o něco míň, tam není ta Ginny a ten Ron. A jinak jsou tam všichni, Ježíšu Mariano, tak to je naprosto božský. Tak to je geniální. Peter Pettigrew, číslo 48. No a já se na něj jdu hned podívat, protože on vypadá naprosto, ale naprosto skvěle už takhle přes krabičku. Jdem na něj. Teď si možná říkáte, že jak mám na sobě tričko Nebelvíru, takže se to třeba jako úplně nehodí, že bych se měl okamžitě převlíknout. Ale ono to není pravda. Číc. Není to pravda, protože Peter Pettigrew jako jedinej ze smrti jedů byl v Nebelvíru. Svědčí o tom i to, že byl vlastně jedním ze zakladatelů toho Pobertova plánku, jak byl Červíček, Dvanácterák, Náměsíčník, Tichošlápek, jo? Tak tyhle všichni byli v Nebelvíru. No a Červíček, ježišmarja, ten je skvělý, podívejte se na něj v detailu. Ty pihy, ty drápy prostě, to sako, přesně jak měl ve filmu. Naprosto, ale naprosto geniální.
Červíček vypadá jako krysa, a to proto, že se v krysu mění. No a protože byl jako krysa kolik, 12, 13 let, tak právě proto vlastně se ten jeho vzhled přizpůsobuje té kryse, že vlastně víc s tím pádem vypadá jako krysa. To je první zajímavost. Druhá zajímavost, která mě k němu napadá, že on byl vlastně základ pro celý příběh. Že kdyby on tenkrát nezradil Lily a Jamese Potterovi, tak by vlastně vůbec ten příběh nemohl vzniknout. A to samý by se vůbec nemohl znovu narodit Voldemort, kdyby on ho neoživil. Takže prostě Červíček je základ pro celý příběh. A já ho mám ve svý sbírce, no to je naprosto geniální. Teď přichází ten čas porovnat velikost těch figurek. Já jsem vám říkal, že ten Neville je o dost menší. Ale sakra o dost. Ten Neville je opravdu malinký, jako krásnej, ale malinký. No a poslední zajímavost, která mě napadá, a to proto, že, jak jsem říkal, četl jsem všechny knížky, tak ve filmu je ten rozdíl, ve filmu je rozdíl v jeho smrti. A to takovej, že tam ho vlastně jako asi zabije doby, když luskne a on se pak jako skácí. V knížce je to ale úplně jinak. On teda do toho sklepení jde, protože ho tam pošle Bellatrix Lestrangeová, ale když tam přijde, tak ho napadnou Harry a Ron z každé strany prostě. No a on se nějakým způsobem přes to dostane a začne škrtit Harryho. A Harry mu vlastně v tu chvíli řekne, že on mu vlastně jednou zachránil život. A to narážíme na vězně z Azkabanu, kdy jakoby on ho nechal jít, že ho neposlal do toho Azkabanu. No a Červíček si to v tu chvíli nějakým způsobem uvědomí, pustí ho a ta jeho vlastní stříbrná ruka, kterou teda v tuhle chvíli ještě nemá, mají až od ohnivýho poháru, tak ta jeho stříbrná ruka ho samotného vlastně začne škrtit. No a Peter, protože to nemůže ovládat, tak prostě je svojí vlastní rukou uškrcený. Takže to je jako jeho smrt v knížce a myslím si, že je to daleko zajímavější než ve filmu, ale prostě ve filmu celkově nedostal takový prostor, takže by ta jeho smrt v tom filmu, kdyby se tam takhle rozehrála, neměla až tak úplně asi vážnou formu nebo tak. No. Takže z tohohle videa o Funko Pop figurkách, z tohohle unboxingu velikonočního, je to všechno. Podívejte se na ně ještě jednou. Neville Longbottom, Ginny Weasleyová, Peter Pettigrew. Naprosto skvělý tři popky, který jsem dostal k svátku a nemůžu si to prostě vynachválit. Jsou to další tři z mý sbírky a pokud chcete, tak dejte odběr, klikněte si na zvoneček, ať vás to vždycky upozorní, že moje video vyšlo a budeme se popkám dál věnovat. Každopádně budu moc rád za nějaký pěkný komentář, like a tak dále, když to znáte. Mějte se moc pěkně u dalšího videa, čau!